vítám na další přednášce z cyklu pravidelných informatických pondělků. Tentokrát, jak sami víte, jsme se připravili interní záležitost, čili prezentaci jedné výzkumné skupiny, která na FITu působí, a chtěl bych vám tady představit vlastně, co teda nějakým způsobem děláme. Hlavně proto, že jsem se minule díval, jaké je zde publikum, bych to chtěl představit, abyste získali ucelený jaksi dojem z toho, co prostě děláme, i také proč, z jakého důvodu to vlastně děláme. Čili začnu, ta prezentace by mohla být tak na takových 60 minut, a kdyby vás to třeba jako nebavilo, tak se můžete hlásit levou rukou, a když vás to bude moc bavit, tak pravou. To jsem si teďka vymyslel, tenhle ten systém, takže ještě jsem ho jako prostě neskoušel. Já, když jsem si měl připravit, nebo když jsem se dozvěděl, že budu mít tuhletu přednášku, tak jsem přemýšlel, jak tu přednášku udělat. Protože těch způsobů, jak tu přednášku udělat, jsem viděl asi takových řádově 30 nebo prostě 40. Od způsobu, kdybych řekl obecné principy, řekl bych nějaké, až bych řekl, filozofické otázky z nějaké vyšší prostě hladiny, které pokrývají celou tu oblast. Ale mohl bych tu přednášku jakoby na jednom konci, tak na druhém konci bych tu přednášku mohl udělat takovou čistě technickou, že bych zadefinoval první problém a pomocí různých matematických výrazů bych představoval jednotlivé metody a zároveň důkazy časových složitostí, paměťových složitostí a tak dále. A podle toho, co jsem viděl minulý týden, tak sem chodí studenti, chodí sem různá veřejnost odborná, takže jsem tu přednášku udělal tak, aby to byl jakýsi mix spíš k tomu prvnímu, s tím, že pokud byste měli zájem o další technické detaily, tak prosím, po té přednášce nebo kdykoliv později mě nebo nás, celou výzkumnou skupinu arbologickou, můžete kontaktovat. V tuhle chvíli si ještě udělám oznámení. Naše výzkumná skupina arbologická v těchto dnech jsme zjistili, že nemáme plný počet doktorandů, takže pokud by někdo měl zájem o doktorské studium, tak jednoho až dva doktorandy chceme v blízké budoucnosti přijmout, a možná někdo z vás, tady se mu ta přednášená ty přednášené problémy budou zdát natolik jaksi zábavný, že byste se tomu chtěli věnovat, a v takovém případě prosím, určitě se teda ozvěte. Takže pojďme na tu samotnou přednášku. Když se podíváte už tadyhle z toho úvodu, tadyhle, já jsem tu přednášku rozdělil na takové dvě části. Tak jak jsem říkal, chci pro teda posluchače, ne úplně znalé jaksi jednotlivých technických záležitostí, ale vidím, že řada z vás neměla předmět automaty a gramatiky, takže řada z vás znalých je, tak ten úvod jsem udělal pro takový celkový pohled, proč vlastně to děláme tak, jak to děláme. Což si myslím, že je z obecního pohledu docela zajímavá věc, protože
Zamyslete se nad tím, kolik lidí dělá věci a neví proč. Jo? Jede prostě mechanickým způsobem, život je, jak se někam táhne a sami kolikrát nevíte. No a potom druhá část bude taková jaksi techničtější a v té bych chtěl ukázat ty konkrétní ukázky, příklady. Takže pojďme se podívat na to, co teda naše výzkumná stringologická, respektive její podčást arbologická skupina, čím se tedy zabývá. Zabývá se algoritmickými disciplínami, které se dají souhrně pojmenovat. Buď to někdy můžete slyšet pojem, že se někdo zabývá takzvanou stringologií, nebo můžete slyšet pojem, že se někdo zabývá takzvanou arbologií. Už podle těch názvů string, čili řetězec, a tady v tomto případě arbol, to je ze španělského, myslím, že španělského slova strom. Jo, arbol to je španělský strom. Je jakási nápověda, že tyto disciplíny algoritmické se zabývají zpracováním stringů, řetězců a zpracováním stromových struktur. Tím slovem zpracování myslím veškeré základní problémy, které jsou od problému, kdy v tom daném řetězci, respektive v tom daném stromě, chcete něco nějakým způsobem vyhledávat, buď to přesně, nebo nějakým přibližným způsobem, nebo chcete ten daný řetězec nebo ten daný strom takzvaně zaindexovat, abyste nad tou datovou strukturou, indexem, mohli provádět například vyhledávání vzorků v čase, který je jaksi úměrný velikosti toho vzorku a ne toho zaindexovaného textu, případně stromu. Další aplikace jsou například vyhledávání repetic, různý zpracovávání, porovnávání a tak dále. Čili celá tato třída problémů, která se týká buď to stringů, anebo stromů, tak ta nás právě zajímá. V každém případě bych chtěl říct, že ta motivace je vedená tím, že obě dvě disciplíny mají za cíl nacházet nějaké efektivní řešení a tyhle ty řešení zkoumat z pohledu časových složitostí, paměťových složitostí, případně nacházet nějaká efektivní řešení pro nějaké speciální podmínky. Například chcete nalézt vyhledávání vzorků, které by jaksi bylo jednoduchým způsobem implementovatelný se současným hardwarem. Použijete známý shift or algoritmus, který přímo umožňuje bitové posuny a prostě operace or. Takže to je v tomhle tom případě motivace. A další motivací, kterou máme a která se vlastně táhne celým tímhle tím výzkumem, je to, že to, co popisujeme, to, co vyjadřujeme, tak se snažíme maximálním způsobem používat pojmy ze známé teorie formálních jazyků. To jsou ty pojmy, které měli fyťáci v předmětu automaty a gramatiky, jsou to ty pojmy teorie, která v podstatě 50 let nebo 60 let existuje, která má celou řadu výsledků,
která je založená na abstrakci, která je založená na matematických zápisech, matematických důkazech. A v tuto chvíli, když se podíváte na, nebo když si vezmete takovou tu knížku, já teďka nevím, jak se to jmenuje, ale je to přehled teorie formálních jazyků, tak se to ve standardním prodává v takových třech prostě bichlích. A co tím chci říct? Chci tím říct, že v té teorii je celá řada věcí nějakým způsobem vymyšlená, promyšlená, jsou tam jaksi nějakým způsobem promyšlený důkazy a tedy. Čili ze všech těch vymyšlených věcí se dá obrovským způsobem čerpat, když ten váš algoritmus popíšete pomocí nějakého toho abstraktního matematického modelu, který máte jasně definovaný a o kterém máte poměrně velké množství informací z těch teorií. Já jsem si to uvědomil znovu dneska ráno, kdy jsem shodou okolností měl přednášku z předmětu, který v životě jsem ještě prostě nepřednášel. Já jsem měl dneska přednášet automaty ve vyhledávání a tam byl algoritmus, jak se vzorek stringový pomocí dynamického programování vyhledává v nějakým textu. Ten algoritmus popsaný byl na asi 4 řádcích, ale strašně jaksi nesrozumitelný. K tomu, abych se do toho algoritmu dostal vhledem, tak abych viděl všechny jaksi vlastnosti, abych byl schopný odvozovat dál, bych potřeboval tak podle mě týden. Potom tam bylo rozšíření tohohle z toho algoritmu, měli jsme to spolu, že jo? Kdy se počítalo přibližné vyhledávání, takzvanou Hemingovou vzdáleností, čili že se tam nějaký symbol někde nebo nějaký symboly někde mohly jaksi je zaměnit. Potom bylo další rozšíření tohohle z toho algoritmu na přibližné vyhledávání s takzvanou Levensteinovou vzdáleností, takže se tam jednotlivý symboly mohly případně vymazat, případně přidat. Celý tenhle ten algoritmus, jak jsem říkal, týden, tak pro ty další dva případy bych potřeboval znovu prostě týden. Takže 3 týdny si troufám tvrdit, že bych potřeboval k pochopení. A stejně bych to chápal ve smyslu nějakého počítače s pamětí, přímo adresovatelnou, kde se mi do těch jednotlivých paměťových buněk, něco jako pomalu, když mám Turingův stroj, zapisuju cosi. Tyto metody, dneska, který jsem na té přednášce, kterou jsem měl poprvé, říkal, tak se dali ukázat na jednoduchým nedeterministickým konečným automatu jako jeho simulace. A můžu vám říct, že to bylo pochopené během 10 minut. Jo? Čili to chci říct, že to je náš jeden z našich velkých jaksi prostě motivů. Často se nás lidi ptají, proč se to pokoušíme, proč se ty automaty tam pokoušíme jakoby napasovat. My se tam ty automaty pokoušíme napasovat tehdy, když oni jsou schopni přesně vyjádřit tu podstatu řešení toho příslušného problému. A je to tím pádem, jakmile to dokážeme, to řešení popsat automatem, tak s tím nám přijde celá ta velká teorie, která je už prostě vymyšlená. A v tu chvíli nám už přijde spousta dalších odvozování,
vlastností dokázaných a tak dále. To je obrovský nástroj a ukazuje se to zejména tehdy, když potom ten algoritmus máte a chcete ho, tu funkcionalitu rozšířit nebo ji chcete modifikovat. Tak víte, že v teorii existuje spousta princip v teorii formálních jazyků existuje spousta principů, jak vytvořit automat, který přijímá průnik, který přijímá sjednocení a tedy jak prostě automat zminimalizovat. To všechno se dá prostě využít. Takže tohleto bych chtěl říct taky jako další motivaci toho, co teda děláme, že pokud to jde, tak se pokoušíme využívat ty pojmy z teorie formálních jazyků. Někdy se nám stane, že vymyslíme cosi, nevymyslíme to jako prostě automat a zpětně nad tím přemýšlíme, jak by se to na ten automat jako prostě napasovalo. Já vám tady chci ukázat dneska jeden konkrétní příklad. Kdy jsme v roce 2011 prezentovali princip, jak ve stromě vypočíst všechny opakující se repetice pod stromu v lineárním čase k velikosti stromu. Popsali jsme to takovým ad hoc algoritmem a nedávno jsme přišli na to, že to je ve skutečnosti to samé, jako když si vezmu prostě určitý typ automatu a určitým netradičním způsobem, který je speciální pro tenhle ten případ a krásně to jakoby zapadá, ho zdeterminizujeme. A ten proces tý samotný je determinizace, přesně odpovídá výpočtu těch prostě repetic. Ukážu. Takže to je taková jaksi motivace. Takže doufám, že jsem udělal motivaci nějakou. A ještě bych chtěl teda k těm automatům říct. Stringologie používá ten takzvaný konečný automat. V arbologii, abychom ty principy udělali analogický, tak jsme dospěli k názoru, že používáme, nebo je zatím celá řada, já nevím, věd, důkazů a tak dále, že používáme zásobníkový automat. Já jsem si tady dal poznámku na tabuli ukázat principy automatu. Já teďka nevím, kdo umí konečný automat a kdo umí jakoby zásobníkový. Jo? Já si myslím, že to musí umět každý. Jako, nedokážu si představit, že by někdo nevěděl, co to je konečný automat anebo zásobníkový. Bez toho ani jako třeba ani bych bez toho jako nevycházel ven. Já věřím, že celá řada lidí to jí. Dobře, takže já je teda ukazovat nebudu, protože tím bych to celý zpomalil. Ještě bych chtěl říct k těm stromům takovou věc, že velice často narážíme takhle, arbologii jsme si vymysleli my, jo? Takže to je náš jaksi originální výsledek. Takže vymysleli, nebo začali jsme s tím s profesorem Melicharem v roce 2008 a prošlo to opravdu bouřlivým vývojem, kdy jsme každý den nad tím seděli, nevím, 12 hodin nebo prostě i celou noc, jo, spíte a máte sen. Jo? A ráno se probudíte, tak si to rychle jako zapíšete. Takže dneska máme něco jaksi vyzkoumáno. To, co máme vyzkoumáno, už dokonce bylo publikováno, dokonce v prestižních časopisech. A i dokonce byla jedna zvaná přednáška na mezinárodní konferenci, která se týká formálních jazyků, kde přímo arbologie byla jaksi prostě tématem. Profesor Melichar měl tuto přednášku v Trieru před minulý rok, myslím. V Trevíru. On se to píše Trier, ale česky.
Jo, já jsem právě nevěděl, ale byli jsme tam a je tam takhle řeka Mosela, tam mají výborný víno, ale zase potom z něčeho jiného. Takže, OK, takže teďka jsme v tomhle stavu. Ještě bych chtěl možná říct, co teda je, mám tady napsaný, že stringologie se zabývá, nebo se ten model výpočtu, který se tam používá pro ty algoritmy stringologický, je teda konečný, je automat. Arbologie říkám, že to je zásobníkový automat. V tuhle chvíli prozradím, že ty principy, které používáme z těch konečných automatů arbologických, se používají i v těch stringologických, se používají i v těch arbologických. A to je kvůli jedné důležité vlastnosti, kterou já jsem tady jaksi prostě neřekl, ani jsem si ji vlastně nepřipravil do těch slajdů. A to je to, že ve většině lineárních zápisů pod stromů, takže lineární zápis pod stromů je, nebo určité lineární zápisy, je nějakým způsobem pod řetěz toho stejného lineárního zápisu stromu. Tohle je úplně klíčová vlastnost, my tomu říkáme jakýsi princip, já nevím, lokality. Honzo, máš tam příklad? Nemám. Nebo mám. Mám tady. Jo, představte si, že máte tadyhle ten stromeček vlevo. Je to ten příklad. Nebo Jožko. Máte tadyhle ten stromeček vlevo, takže ten má kořen tadyhle ten listy 1, 2, 3 a tyhle ty tři vnitřní uzly. A když bych vzal prefixový zápis, takže to čtu v prefixovém pořadí, tak nejdřív budu mít to A2, 1, jo? Potom budu mít to A2, tohle mi označuje číslo, kolik má ten uzel těch jakoby následníků. Jo? Potom mám tadyhle to A03 a td, já to mám napsaný tady. Jo? Potom mám to A1, A0, A1, A0. A podívejte se, že tohle, co jsem tady napsal, jsem šel takhle po tom stromě, prefixově, tak mám tady a vždycky podtrženě mám ty jednotlivý podstromy. Jo? A vidíte, že každý ten podstrom je prostě pod řetěz. A vlastně my jsme v té arbologii schopní s těma zásobníkovými automatama zpracovávat všechny lineární zápisy, které mají tuto vlastnost. Protože tato vlastnost nám vždycky říká, lineární zápis pod stromu je pod řetěz. Můžu teda na ten lineární zápis toho pod stromu, na ten pod řetěz, aplikovat stringologický princip. A jediná informace, kterou musím nějakým způsobem zpracovávat, která je tady navíc oproti těm stringům, je ta samotná stromová struktura. Je to samotný, kde ten podstrom začíná, kde prostě končí, v rámci, jak jsou ty stromy v sobě a tak dále. A to je právě to, na co používáme ty zásobníkové operace. To je velice přirozený způsob, protože ten lineární zápis stromu je nebo může být generován bezkontextovou gramatikou. Je to prostě bezkontextový jazyk. Takže ty dva principy spolu takhle jako zapadnou a už je potom jenom otázkou brát jednotlivý efektivní stringologický principy, kterých je celá prostě řada.
A proto, aby se z těch principů dali udělat jaksi algoritmy pro zpracování stromu, je teda potřeba ještě nějakým hezkým, efektivním způsobem tam přidat zásobník a pomocí toho zásobníku si teda počítat tu samotnou strukturu toho stromu a ten zásobník teda tím pádem přidat jaksi do toho samotného výpočtu. Takže ještě bych chtěl tady říct jednu poznámku. Ona existuje celá teorie takzvaných stromových automatů. To je teorie, která vznikla, netuším kde, v 70. letech. A když se podíváte na tu velkou knížku o těch formálních jazycích, tak je této teorie věnovaná velká kapitola. A jsou na tuto teorii mnohé konference a je to obrovským způsobem rozpracovaná záležitost. My jsme se rozhodli používat standardní zásobníkový automat řetězcový. To z toho důvodu, že ty principy stringologický přesně na tenhle ten automat, pasujou. A v podstatě náš první vůbec arbologický článek se týkal těch tří jednotlivých jazyků, kde jsme jaksi dokázali, že ten deterministický zásobníkový automat je prostě mocnější ještě než ten stromový. Takže existují stromové jazyky, jo, množiny stromů, který lze přijímat tím deterministickým zásobníkovým automatem, ale nelze je přijímat tím stromovým. To je to opět ten samý důvod, že ten stromový má konečný počet stavů, funguje na tom stromě a vy si pomocí toho zásobníku můžete počítat, co je neomezené délky, protože ten zásobník je obecně neomezený. A tohle to potom můžete jakoby využít i v těch stromech. Čili o tuhle tu vlastnost ten deterministický zásobníkový automat umí víc než ten stromový. Takže to jenom taková poznámka, proč nepoužíváme stromové automaty. Navíc u těch stromových ty principy s tou stringologií ne tak úplně sedějí. Takže to je tenhle ten důvod. Tadyhle teda znovu říkám, že arbologie využívá ty principy ze stringologie a za účelem zpracování stromové struktury se používají zásobníkové operace. Tak a to byla ta první část, jak jsem říkal, že mám první část připravený úvod, jo, ve kterém mám jaksi shrnuto, co vlastně děláme, čím se zabýváme a proč. A teďka bude následovat druhá část, který já říkám ochutnávka arbologických algoritmů, arbologických řešení. Já jsem si připravil dvě, které by měly určitým způsobem navazovat a měly by ukazovat to, co jsem říkal. Čili vezmeme princip ze stringologie, modifikujeme ho, rozšíříme ho a máme arbologické řešení pro nějaký analogický problém. To bude ta první věc. To si ukážeme index, ukážeme si, jak vypadá nejmenší konečný automat, který reprezentuje index řetězce pro všechny pod řetězce. A potom si ukážeme, jak se tenhle ten princip dá nějakým způsobem zmodifikovat a rozšířit, abychom udělali index stromu pro úplný index stromu pro všechny stromové vzorky. Předvedu, pokud v tuhle chvíli jste nezachytili, co jsem říkal, předvedu. Takže to bude první věc. A druhá věc,
jsem chtěl ukázat ukázku toho, jak můžeme někdy vymyslet algoritmus, který velice efektivně funguje, a zpětně k němu dohledat řešení, který odpovídá těm operacím z automaty. A tímhle tím způsobem můžeme pochopit celý ten smysl. Protože když o těch automatech víme tolik, tak najednou o tom problému víme tolik. Takže pojďme se podívat. Takže první jsem chtěl ukázat konstrukci indexu stromu pro stromové vzorky. Co chci teda udělat? Mám nějaký strom, který je tadyhle v tomhle případě vlevo, a chci vytvořit takovou datovou strukturu, takže mám takhle prostě velký strom, ale já ho takhle jakoby začerním. Tenhle ten strom celý zpracuju, takže udělám pre-processing tohohle z toho stromu. Takže tadyhle je pre-processing. A chci obecně vytvořit nějakou datovou strukturu, která mi umožní, takže tadyhle udělám nějakou jaksi datovou strukturu, která mi umožní, abych s ní pracoval takovým způsobem, že když jí, nebo když nějakému algoritmu, který s tím pracuje, jako vstup dám nějaký stromový vzorek, tohle to bude velikosti n, tohle to bude velikosti m, kde to n je mnohem větší než prostě m, typicky, tak když tomu předhodím teda nějakým způsobem vzorek, tak on mi najde všechny výskyty tohohle z toho vzorku v tomhle tom stromě, všechny výskyty tohohle toho vzorku tadyhle v tomhle tom stromu, a najde mi to v čase, jaksi nejlépe v čase o n, čili v čase lineární k velikosti tohohle toho vzorku. Vůbec jaksi nezávisejícím od velikosti tohohle toho stromu. Takže když tenhle ten strom bude mít uzlu prostě miliardu, já ho zaindexuju a pošlu tomu vzorek velikosti 10, tak mi to najde v čase prostě 10. No? Čili to je cíl. Já vám ukážu, jak se tenhle ten problém řeší pro stringy. V roce 1985 takhle, těch indexovacích struktur pro stringy je celá řada, některým se říká suffixový pole, některým se říká suffixový stromy a tak dál. V podstatě, když si vezmete ten suffixový strom a ještě si ho takhle jakoby splácnete jednotlivé části, které jsou stejné, tak vám vyjde datová struktura, automat, který byl poprvé popsaný v roce 1985 a kterýmu se říká faktorový automat. Je to deterministický automat. Je to deterministický automat, který přijímá všechny podřetězy daného řetězu. Pojďme se podívat. Tadyhle ten řetěz, který mám zaindexovaný, je tadyhle tohle A2, A2, A0, další. A já mám vytvořený, teďka v tuhle chvíli nebudu popisovat jaksi postup vytváření tohohle z toho automatu, ale mám vytvořený takovejhle automat a na základě teda pre-procesingu tohohle z toho řetězce a já se teďka můžu
dotazovat. Všichni víme, jak prostě Google pracuje, že jo? Taky prostě mám obrovské množství dat, udělám dotaz a najednou mi během nevím kolika setin, sekundy vyjedou všechny prostě výskyty. Pochopitelně, musí to být nějakým způsobem zaindexované. Tohle je nejmenší automat, který zaindexovává takovejhle řetěz. To je prostě dokázaný, je přímo dokázaný, kolik má stavů. Dokonce ten automat, protože všech pod řetězů, v jednom řetězu je kvadrát, tak ten automat má ku podivu lineární velikost. On má lineární počet stavů a lineární počet hran. Takže v podstatě vy ten problém kvadrátu zaindexujete úplně pořád prostě níž. Což je jako relativně hezký prostě výsledek. Takže se pojďme podívat. Představme si, že bych tomu předhodil vzorek třeba A1 A0. Jo. Takže v takovémhle případě já jsem v počátečním stavu přečtu A1, potom přečtu A0 a jsem v tomhle stavu. Tenhle ten stav, který je hodnocený 5 a 7, mi říká, že tam je ten vzorek dvakrát a že končí na pozicích 5 a na pozici 7. Pozice 5 je tady první, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, čili tady je ten první výskyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A tadyhle je ten prostě druhý. Jo, čili vidíte, v lineárním čase velikosti vzorku udělám jeden přechod, druhý přechod, jo, pro první symbol, druhý symbol a mám kolik tam těch pod řetězů je a kolik a kde jsou. Teď si představte, že bych tohle to vzal a aplikoval bych to na ten lineární zápis stromu, o kterém víme, že ty jednotlivé podstromy v lineárním zápise jsou pod řetězy celého toho lineárního zápisu. Zase by mi to vyhledávalo ty jednotlivé pod řetězy, jenom bych nedokázal určit, jestli ten pod řetěz je tím pod stromem, nebo jestli je to kus z nějakého, dejme tomu, jiného pod stromu a pokračuje to nějakým potom dalším. Čili tohleto se dá tím doplněním zásobníkových operací udělat jednoduchým způsobem, to vám chci ukázat. A takže to je jakási prostě to, co jsem chtěl ukázat a říkám, to je ta modifikace. A teďka rozšíření, ještě chci ukázat, pardon, to se mi nepovedlo tohle, hodně se mi to nepovedlo. Takže tam najdeme takhle z první. A ještě to chci ukázat tak, že já nechci tomu zadávat jenom ty celý pod stromy. Ale já tomu chci zadávat takzvaný stromový vzorky, kde můžu mít tadyhle list ohodnocený nějakým speciálním symbolem S, který mi označuje libovolný podstrom. Jo, čili v tomhle případě tadyhle tohohle z toho vzorku to znamená, že bych chtěl vyhledávat něco takového. Tadyhle prostě podstrom a tadyhle prostě podstrom. Když se podíváte, tak v tomhle případě výskyt tohohle z toho vzorku, který vlastně odpovídá spojitýmu pod grafu toho stromu, tady v tomhle stromečku vlevo mám dvakrát. Jo? Tadyhle A2 kořen je za prvé, odpovídá to tomuhle A2 a 1, A2 a 1 a potom co si, čili celý ten strom je vlastně výskyt tohohle z toho vzorku. Plus ještě to mám jednou tady. Jo, že tady je A2 a 1 a tady pod tím jsou prostě části. Čili já ještě chci, aby ten automat uměl vedle těch jednotlivých symbolů
který jsou v tomhle tom stromě, ještě zpracovávat jeden speciální symbol, nebo číst jeden speciální symbol, který mám v tuhle chvíli označený tadyhle tímhle s tím S, který reprezentuje ten prostě jeden DN pod strom. Já zase tady nebudu teďka diskutovat, jak se ten automat vytváří, ale ukážu rovnou výsledek. Tohle si to připomínám, to je to, co jsme si před chvilkou ukazovali, ten automat pro ty stringy, ten, který reprezentuje. A tohle je ten automat pro ty stromy. Takže upozorním, jak se v tuhle chvíli liší. Překliknu zpátky. Vidíte, že tahle takzvaná páteř je v obou případech stejná. Každý ten stav má dokonce úplně přesný jaksi význam. Stejný. Potom vidíte, že tady je stav. Tady vede hrana do stavu 3-5-7, z toho vede hrana do stavu 4-6 v tom stringovém případě. V tom stromovém tady vede hrana do stavu 3-5-7 a ku podivu z toho už nevede žádná hrana prostě dál. Čili některé hrany tam jako nejsou. To proto, že A0 je už samotný prostě podstrom a neexistuje žádný jiný prefixový, protože tohle je udělaný pro ten prefixový zápis, neexistuje žádný jiný prefixový zápis pod stromu. Čili jakmile by tam přišlo něco dalšího, tak to jde do prostě chybového stavu. Takže některé hrany tam nejsou. Tam, kde já vlastně překračuju v tom stringu ty hranice těch pod stromu. Podívejte se dál, ale když já přečtu A2 a potom přečtu S, takže to bude něco takovýhleho, že mám A2 a pod tím mám tadyhle S-ko, čili pod tím mám nějaký prostě libovolný podstrom. A čtu, znovu říkám, v tomto případě to mám udělaný pro ten prefixový zápis, ale podobně to jde udělat i pro jaksi jiný zápisy, tak se dostanu do stavu 3-5. Ale podívejte se, že tadyhle v tomhle tom jsem žádný stav 3-5 neměl. Takže ještě jsou tam navíc přidaný nějaký stavy, které jsou tam přidané právě v důsledku toho, že jsem tam dal tyhle ty speciální symboly S, kterými jakoby přeskakují celý pod stromy. Taky v tuhle chvíli mnohem obrovským způsobem vzrostl počet těch jednotlivých přijímaných vzorků, protože počet pro ten strom, počet těch vzorků je v tomhle případě exponenciální. No? Čili tohle to byla taková ukázka, ještě ukážu, představte si, kdybych měl na tom vstupu tadyhle tenhle ten vzorek A2S, A1S, tak v tom automatu udělám přechod pro A2, potom pro S, potom pro A1 a potom pro S. Je to automat, víte, že jsme si říkali v automatech a gramatikách, že zásobníkový automat přijímá dvěma způsoby, za prvé koncovým stavem a potom prázdným zásobníkem. Tady je to udělané jako automat přijímající prázdným zásobníkem, zatímco tadyhle tenhle ten stringový měl všechny stavy koneční, tadyhle to přijímáme, když se nám ten zásobník vyprázdní. V okamžiku, kdy se ten zásobník vyprázdní, tak to znamená to, že jsem jaksi zpracoval, nebo že ten vzorek, který jsem přečetl, reprezentuje celý prostě pod strom. Jo? Čili podle toho. Tak a vidíte, tady to skončí a skončí to ve stavu 5-7. Tadyhle jsem udělal jaksi posloupnost těch jednotlivých konfigurací, jak to postupně jde v těch stavech, jak to čte tadyhle tenhle ten vstup a jak to zpracovává tyhle ty symboly.
A skončilo to v tom stavu 5-7 a ten stav 5-7 znamená to, že se ten vzorek, tenhle ten, vyskytuje za prvé jednou tadyhle s pravým listem 5 a za druhý, po druhý tadyhle s pravým listem 7. Takže mi to zároveň říká pozice, kde jsou všude prostě výskyty. V tomto případě mi to říká pozice pravýho listu a případný kořeny musím určitým způsobem, kterých je jaksi několik dopočítávat. Kdybych to dělal pro ten postfixový zápis, tak mi to rovnou bude říkat kořeny těch prostě pozic. Takže tohle to byl ten celý můj první příklad, na kterém jsem vám chtěl ukázat. Vezmu stringologický princip, zmodifikuju ho, ještě ho rozšířím a mám arbologický výsledek. Jak u podivu zajímavý, že ty výsledky velice často vycházejí velice jakoby hezky. Jo, že to je velice hezky a člověk si říká, no tak to je prostě easy. Jo, ale můžu vám říct, že jak jdete od bodu A do toho bodu C, tak někdy jdete obrovsky klikatou cestou, někdy se vám podaří nějaký kousek jít prostě přímo. Jo, čili třeba tadyhle u tohohle toho byla ta cesta poměrně dosti jaksi klikatá. Takže to byl tenhle ten princip. Tak a teďka chci udělat ten druhou ochutnávku arbologických algoritmů. A to chci udělat ochutnávku, kdy jsme teda nějakým způsobem vymysleli algoritmus, který byl z časového pohledu lepší, než jak si doposud prostě známej. A zpětně jsme ho napasovali na tu operaci s těma prostě automatama. Takže ten problém zní takto. Vy máte celý tenhle ten stromeček. Víte, že ten stromeček má pod stromu N, že jo? Protože když má N prostě uzlu, tak každý ten uzel je kořenem toho podstromu, takže těch podstromů je prostě N. A cílem je určit všechny repetice, takzvaný, čili všechny opakující se pod stromy. Takže tadyhle můžu mít nějaký podstrom, tadyhle ho můžu mít znova. Takže je potřeba vědět, že třeba tenhle ten podstrom je tam prostě dvakrát a kde. Nebo tadyhle uvnitř můžu mít taky nějaký podstrom a tady zrovna bude stejný. Takže taky je potřeba vědět, že tenhle ten podstrom je tam dvakrát a prostě kde. Čili všechny tyhle ty opakující se jaksi části pod stromu. Já jsem si vzal tohle jsem přednášel v roce 2010, ne, v roce 2011 je tam taková šikmá věž v Pize na té konferenci Spire a vlastně my jsme nejdřív udělali ten algoritmus na základě zase stringologického problému. Vymysleli jsme ho někde na konferenci LSD, což je zkrátka London Stringology Days. Jo, nevím, jestli tam někteří byli na LSD. Já jsem zrovna jsem neměl peníze, tak jsem si to nemohl koupit. Takže tam jsme vymysleli vlastně tam jsme se podívali na to, tak jak se počítají efektivně repetice v řetězcích, tak jsme se podívali na to, jestli to pro ty stromy jde, šlo to a potom jsme byli překvapeni, že to nikdo jaksi nevymyslel, takže z toho vznikl tadyhle tohleto počítání, tyhle repetic, který má tu vlastnost, že funguje v čase o n. Jo? Čili když si to vezmete, ono to zas tak jednoduchý problém není. Abyste, když máte strom, který má n uzlů, tak abyste v lineárním čase dokázali určit všechny jaksi ty podstromy, které se tam opakují dvakrát a prostě vícekrát a zároveň kde. Abyste udělali prostě tabulku toho. Tak já tadyhle jsem tu prezentaci rovnou vzal, protože jsem ji nechtěl teda
předělávat, bylo to prezentované na té konferenci a v nějakém časopise. A já tohle to budu přeskakovat. Jo? My jsme to udělali pro tadyhle v tomto případě seřazený stromy, taky se to dá udělat potom pro jak si je neseřazený a tak dále, ale chci ukázat jenom ten princip. Tadyhle máme strom, který zpracováváme a chceme teda nalézt všechny podstromy, které jsou shodný, čili v tomto případě tenhle podstrom je teda shodný s tímhle, tenhle je teda shodný s tímhletím, tenhle ten je teda shodný s tímhletím, no, čili to jsou ty opakující se pod stromy, říkám, tohle je jenom předvedení toho základního principu, všechny ty uzly jsou tadyhle labelovaný stejným symbolem, ale funguje to i když by byly jaksi labelovaný jiným symbolem, jenom by se přitom museli ještě porovnávat ty prostě symboly. A funguje to takovým tím způsobem, že když chcete něco zpracovávat v lineárním čase, tak je ideální, když vlastně část toho vstupu, kterou zpracujete, už se k ní potom žádným způsobem nevracíte, protože jakmile ji zpracujete jednou, každou část, tak ve skutečnosti vám to potom bere na tenhle ten jaksi prostě lineární čas. Takže ta podstata je zpracovat ten strom ze zdola a určit nějakou konkrétní techniku, kde v paměti si budete udržovat pole určitýho typu jedno, druhý pole určitýho typu a v těch polích si budete co si prostě počítat a budete to tam dávat a skutečně to jaksi vyjde časově lineární velikosti toho stromu a podstata je ta, že to zpracováváte od spoda. Takže ještě jednou tady jsem jaksi barevně naznačil, že chci určit, že první repetice je tady, jsou tyhle ty zelený, druhá repetice jsou tyhle ty žlutý a třetí repetice, čili to, co se tam opakuje, jsou tyhle ty, jaksi prostě růžový. A teďka zase je tady spousta definic, tady je, jak vypadá postfixový zápis, prefixový zápis, jak to prostě preprocesuju, tady máme odkazy na ty stránky, kde je ten algoritmus, jak pomocí toho zásobníku se to prostě zpracovává a může zprocesovat. A teďka se dostávám k tomu příkladu. Tadyhle teda mám ještě příklad pro jaksi větší strom, takže těch repetic tam bude víc. Já teďka nebudu komentovat konkrétní technické detaily, protože věřte mi, že bych to ještě snad jako dokázal, že bych se to snad ještě pamatoval, ale jako zbytečně bych tady teďka zabíhal do jakoby detailů. Ale takhle barvičkama je tady ukázaný takhle postupně, jak se to zpracovává. Jo, takže tu prezentaci jsem měl na té konferenci, kde jsem vysvětloval, jak prostě technicky s těma jednotlivýma polema šachujeme a jak to tam děláme. Jo, takže jak se tam dělají prostě množiny, ta podstata tohohle toho je dobře si v podstatě rozplánovat, jak ten strom, čili musíme udělat nějaký preprocessing a na základě toho si dokážeme rozplánovat, jak ten strom ze zdola zpracovávat. Abych nejprve zpracoval všechny podstromy výšky 0, potom všechny podstromy výšky teda 1, potom všechny podstromy výšky 2, 3 a tak dále. Jo, čili protože na základě repetic podstromů výšky 0, 1, 2 jsem schopný spočítat repetice výšky podstromů 3 a td. Jo, čili takhle prostě od spoda a ta finta tohoto algoritmu je jenom si udržovat nějaký datové struktury
abych to správně jaksi rozplánoval, že nejdřív musím spočítat tohle a potom musím spočítat tohle, aby to na sebe jaksi navazovalo. Čili takhle postupně jedu, takhle se mi to postupně počítá, tady vždycky tenhle index odpovídá výšce, jo? Čili tady tohle je ta, jsou ty prostě listy, tady tohle dva, to jsou tyhle ty jednotlivý podstromečky a tak dále, čili takhle postupně jdu a vidíte, že jdu jakoby směrem nahoru, to, co mám zelený, tak už mám spočítaný, už mám potom zaznamenaný to, co jak si odpovídá to, co se tam opakuje, no a takhle dojdu až k tomuhle, postupně si to hezky všechno zkomparuju, vždycky si vytvářím si tady množiny těch, které jsou jaksi prostě stejný, takže když se dívám, když porovnávám dva, jestli jsou stejný, tak porovnám postupně všechny teda potomky, všechny prvního potomka, druhého, třetího, čtvrtého, který už mám předtím nějakým způsobem, který už mám předtím zpracovaný. Udělám to, porovnám to pro tu výšku toho stromu a zase tenhle ten výsledek využiju potom dál, až to zase budu porovnávat pro ty větší prostě výšky. Čili tímhle tím způsobem skutečně to běží v lineárním čase a prostě spaceu. A taky se to dá udělat i pro jaksi neseřazený stromy. To jsou ty stromy, kteří... Tadyhle tohle je ten princip pro stromy, kde víte, že ten první potomek je prostě první, druhý je prostě druhý, třetí je prostě třetí, ale ty je neseřazený, to je, když by to bylo zpřeházený, tak je to jakoby furt stejný strom. Takže tímhle svým způsobem a jsme zpět v naší prezentaci. A já bych teďka chtěl ukázat, jak tenhle ten algoritmus, jak se dá na něj pohlížet z pohledu toho automatu, toho indexovacího, který jsem vám ukázal předtím. A já už jsem vám říkal, my už jsme si říkali předtím, že když jsme, já to tady zase nebudu skákat, ale když jsem, já jsem tadyhle říkal, že když přečtu A1 a potom A0, tadyhle tohleto, jestli si to ještě pamatujete, jak jsem to říkal, takže skončím v nějakém stavu 5-7 a že to je 5-7, vím, že to tam je dvakrát a že to je na pozicích 5 a 7. Čili stačí udělat jednu věc při té konstrukci tohoto automatu. Se dívat na to, jak to prostě vychází, a když je tam těch číslíček víc, tak je to tam prostě dvakrát. Když jsou tam ty číslička tři, no tak je to tam třikrát. Když je tam to číslíčko jedno, no tak je to tam prostě jedno. A dokonce mám přímo pozice, kde to je. A teďka musím tu konstrukci automatu udělat jenom v lineárním čase. Takže já se tam zase naskáču. Takže si vezmu takovejhle strom, který budu zpracovávat. Tentokrát neukážu ten deterministický automat, ale ukážu nedeterministickou verzi, která vypadá takhle. Ta nedeterministická verze toho automatu vypadá takovýmhle jednoduchým způsobem, že zase má tu páteř a má vždycky z toho počátečního stavu přechod pro ten případný první symbol. Teďka mi to vlastně přijímá všechny podstromy daného stromu. Zase to přijímá tím prázdným zásobníkem, musím počítat s těma zásobníkovými operacemi, které mi počítají tu syntaktickou strukturu, abych náhodou nepřijal nějaký lineární zápis něčeho, co by nebyl lineární zápis pod stromu. No a ta deterministická verze, když to zdeterminizuju, víte, že jsme si říkali, že
Obecně zásobníkový automat zdeterminizovat nejde, ale jsou speciální případy, kdy to jde. Tohle je právě jeden z těch speciálních případů. Mimochodem, to je vlastně taky vedlejší efekt toho výzkumu, že protože potřebujeme ty determinizace používat, tak vlastně i jak si možná přispíváme, nebo možná budeme přispívat k té teorii determinizace zásobníkového automatu. Takže když se to zdeterminizuje, tak to vypadá takhle. To je podobné tomu, co jsme si ukazovali předtím. No a vidíte, že tadyhle tohleto 3, 5, 7, 9 znamená, že ten podstrom a 0 je tam 4x a že je na těch pozicích 3, 5, 7, 9. A ta tabulka může vypadat třeba tímhle způsobem, že se třeba řekne a 0 je tam takhle 4x, 3, 5, 7, 9 na prostě těchto z těch pozicích a tadyhle dokonce z toho můžeme určit potom, jestli to je jaksi první výskyt, jestli je mezi tím výskytem ještě nějaký jiný prostě podstrom, jestli se to je přímo výskyt, který je vedle toho jaksi vedlejšího výskytu. A podstata je ta, že kdybychom to klasicky determinizovali od toho prvního stavu, tak jako můžete si to představit, jako když determinizujeme konečný automat, vytváříme takový ty D subsety, které odpovídají teda těm novým stavům toho deterministického automatu, tak by to vedlo na čas n log n, ale pokud to děláme tak, že si prvním pre-procesingem určíme listy a od nich to jakoby determinizujeme, tak přesně vlastně neděláme nic jiného, než že simulujeme ten algoritmus, který jsem vám ukazoval předtím, nebo nevím, jestli ten algoritmus, který jsem vám ukazoval předtím, simuluje tuto prostě determinizaci. Prostě funguje to principiálně stejně. No a vede to taky na prostě tenhle ten čas. Čili může se ten proces výpočtu této repetiční tabulky vidět taky jako v podstatě proces operací s těmi automaty. Takže tadyhle jsem ukázal, to je všechno, co jsem chtěl k tomuhle tomu problému říct a chtěl jsem na tom ukázat to, znovu říkám, kolikrát najdete algoritmus, který nějak funguje a potom ty jeho principy vysvětlíte na nějakých známých pojmech, který znáte z teorie formálních jazyků. Přispívá to k tomu jaksi pochopení celého toho problému. Takže to bylo všechno a je tam další řada různých principů. Začali jsme dělat, nebo už jsme měli první výsledky na to takzvané nelineární vyhledávání, že v těch vzorcích hledáte tyhle ty podstromečky S, který se třeba nějakým způsobem, že si řeknete, že jsou prostě stejný atd. Takže to byla ukázka arbologie a já nevím, trvalo to hodinu, minule to taky trvalo hodinu, takže jsem se akorát trefil, nešel jsem do těch technických detailů a chtěl jsem to prezentovat, abyste věděli, čím se zabýváme. Opakuji, znovu je to velice jaksi zábavný, vidíte tady ten obrázek, že ten strom jaksi prostě rozebíráme, ale zároveň ho pevně prostě držíme. Jo? Čili to je taková symbolika. Takže pokud, znovu říkám, pokud byste chtěli diplomku, pokud byste chtěli se pokusit, třeba o to doktorantský studium, v současné době jednoho až dva doktorandy potřebujeme, protože těch témat máme tolik, že to nestačíme, jak se zpracovávat a čeká to. To by bylo všechno. Dotazy?
A víte nějaký praktický použití arkeologie teď konoží? No, to je potom další věc, že ano, ale opravdu, že my se taky pokoušíme, takhle my jsme katedra teoretické informatiky, takže zůstáváme na té úrovni toho základního výzkumu. No. Ale i se pokoušíme aplikovat ty vymyšlené principy. Je otázka, jestli se nám něco teďka jaksi podaří. V současné době řešíme jeden velký komerční projekt, ve kterém zpracováváme abstraktní syntaktický stromy, který je podporovaný agenturou Toucher, tak možná, že tam, když se nám bude chtít, takže něco z toho použijeme. Ale říkám, to je prostě komerční, takže tam to jako musí fungovat hlavně, ale kolikrát, jak si hardware to většinou udělá rychle. To už je potom jiná otázka. Tak. A můžete to být trochu popsat, co tam jde, co tam teda děláte? V tomhle tom projektu? Ano. To je na další přednášku, ale rychle, to je v podstatě datový sklad, který je typicky složený z, já nevím, 500 nebo 5 prostě tisíc nebo víc ještě různých skriptů, které jsou psané v různých jaksi variantách SQL nebo popsané v nějakých konfiguračních XML souborech. Ty jednotlivé skripty mezi sebou si teda předávají určitým způsobem data a je tam ku podivu hodně chyb, tak jako v každém programu, čím víc kódu, čím víc psaném kódu v různých jaksi nářečích, čím víc programátorů do toho šťourá, kolikrát ten programátor nemá ani jako prostě fit, že jo, ještě, takže tohle, a v podstatě ten projekt slouží k tomu, že se z těch jednotlivých skriptů, které jsou v těch různých nářečích, udělají jakýsi vnitřní struktury, většinou jsou to takové abstraktní syntaktické stromy, ještě s nějakýma pointrama. No a analyzují se různý věci, jak ty jednotlivé data prostě tečou, případně máme ambici překládat, takže děláme tu vnitřní strukturu tak, abychom mohli, pokud někdo, kdo ty se povolil, umí dobře, kdo nám řekne, jak se to chová vlastně, což já třeba nevím, tak pokud nám s tím poradí, tak to chceme i třeba z toho jednoho se povolu přiložit do prostě jiného. To jsou už takové jakoby vyšší ambice. Ale to je zase na další přednášku. Takže dotazy ještě máte nějaké? No. Proč se zrovna vybralo to slovo Argo? No, to je právě tohle je vždycky to jaksi nejzajímavější dotaz a ta nejzajímavější část, protože my jsme těch slov měli víc. Tohle se trvalo hrozně dlouho a zkoušeli jsme různý latinský, myslím, že Arbor. Arbor je latinsky, no. No, a něco, arboretum jsou ty. Arborologie. Ano. Dalo být až nesložit. A potom ještě jsme vymysleli jedno, ale to už je ta věda, která se zabývá těma jaksi přirozenýma stromy. Dendrologie. Ale to už je těm... Je jo, čili najít to slovo nebylo až tak jakoby jednoduché. To je další, právě to vypadá jednoduše, ale nebylo to. Tak, jestli dotazy nemáte, tak tím bych... No, určitě, s kým jako spolupracujete, jako asi nespolupracujete, jako teda nepracujete jenom tady, nebo jako máte si nějak propojení skupiny? Takhle, nejvíc, tak jak je ta stringologická komunita, která je poměrně rozlezlá po celém světě, která se schází vždycky, jak si v Londýně v únoru na to London Stringology Days a na podzim přijíždějí sem, takže kdybyste se chtěli přijít podívat na konferenci, tak září, počátkem září budeme mít takovou pražskou stringologickou konferenci, na kterou jezdí vždycky 40 nebo 50
lidí z celého světa, já nevím, Kanaďani, Američani, Francouzi, Japonci, Italové, Angličani, tak vlastně my jsme tenhle ten výzkum představili poprvé v té stringologické skupině. Jak jste si všimli, tak tam ten článek, nebo některé články máme už jaksi prostě s nima, protože se to tam nějakým způsobem chytlo, nevím, jestli velkým způsobem nebo prostě malým, ale určitě v povědomí to těch lidí je, takže tohle je teda jedna spolupráce a věřím, že i další spolupráce by mohly být nějakým způsobem. V květnu jsem pozvaný někam do Německa na nějaký seminář. Možná, že tam bych chtěl představit, jak se naše výsledky. To jsou lidi, kteří se taky zabývají stromama, takže tam bychom chtěli taky případně spolupracovat. Takže tam. Ale říkám, my jsme začali v roce 2008, takže ono třeba ono to není až tak jakoby starý, jo? To je v podstatě teďka aktuální. Prosím tě, ty stromové automaty tam se řeší podobný problém, to znamená, že je to jakoby konkurenční... Ty stromové automaty, to je ten standardní formalismus pro ty stromové algoritmy řeší se tam přesně stejné problémy. Dokonce vlastně tohleto vzniklo, ta arbologie vznikla tak, že Bořek dostal, profesor Melichard dostal oponovat PhD práci na téma stromových automatů. Odjel tam a já jsem se tu práci četl doma a udělal jsem ten algoritmus, jak z toho zásobníkového udělat stromové a zpátky. Jo? A zjistil jsem, že ten deterministický zásobníkový je ještě víc. A tuhle tu myšlenku jsme potom dali do toho článku a tím to celý jakoby vzniklo. Jo? Čili... Já jsem vlastně dokázal, že ty teorie stromových automatů je naprosto zbytečná. No, já bych to takhle jakoby neřekl, ale jo, ty výsledky takhle, ty stromové automaty se dají přímo na ty deterministické zásobníkové přímo prostě převádět. Tam v tom článku tam je přímo algoritmus, vezmeš ten stromový automat a děláš z něho deterministický zásobníkový, který ti zpracovává lineární strukturu. Všechno, co bylo vymyšleno ve stromových automatech, je tady v podstatě automaticky doma. Z pohledu algoritmu ano. Oni tam potom mají spoustu vymyšlených záležitostí, které se týkají samotných těch stromových automatů, to jako nevím úplně do toho, tomu ani jako se přiznám úplně nerozumím, jo? Protože to je tak strašně složitý, že to je prostě celá vybudovaná teorie, jo. Jaký jsou teda, prosím, že další třídy problémů pro mě vyhledávání repetice a přibližných vzorků? Co tam ještě všechno se dá jako udělat na těma stromama? Když si uděláš ten index? Když si uděláš index, potom je tam takhle. K tomuhle tomu ke všemu, což je vlastně jakýsi zpracování na základě, dejme tomu, syntaktických struktur, tak je potom otázka přidat k tomu nějaký semantický výpočty, kterýma můžeš určovat různé jaksi vlastnosti a přidávat. K tomu jsme se zatím ještě jako nedostali. Pokrývání stromu. Ty máš strom a máš nějaký jaksi vzorky, několik typů a chceš ten stromeček pokrýt, prostě vzít jako vzorek, plácnout ho tam, a ten strom máš celý potom pokrytej. To je třeba jedna z těch metod, jak se je generování kódu, když máš abstraktní syntaktický strom, tak ty jednotlivý výsledný instrukce odpovídají jakoby jednotlivým vzorkům toho stromu, a chceš to nějakým způsobem pokrývat. Že to pak má aplikace v generátorech kódu, jo? Tím se právě zabývá Ondra Good,
A kdyby Ondra trošku přidal, tak by něco jako vymyslel. No takhle, už jsme i něco vymysleli, ale není to jako dotažený. No. Ale Ondra je jinak jako šikovný. To nechce říkat, že ne. Tak by šli vymyslet nějaký aplikace na XML, ne? Což je takový jako... Přesně. A to XML, to je přesně ta věc, a na ten seminář, tam kam právě jedu, tam je specializovaná přednáška, která bude veškeré ty metody formální pro zpracování XML nějakým způsobem, jak si je sumarizovat, a na to se strašně těším. No, protože se mi to nechce číst v těch, já nevím, desítkách článků. No, protože na to ani jako nemám čas. Ale přesně, to XML, jo. Když máš nějaký obrovský strom, který si vojmixuješ, a pak se v tom stromu něco trošku změní, tak to teprve procesy musíš udělat úplně znova. No to je právě další problém. Přesně. No. To je právě další problém, tenhle ten inkrementální. Pro ten faktorový automat je přesně vymyšlený, jak když se v tom textu něco změní, tak jak se to inkrementálně změní v tom automatu. Aniž to celý musíš. My jsme tady, to je další téma, kterým se budeme muset prostě zabývat. To je problém. No? Přesně. Přesně, jo. Jo, to je celá škála jako... Já už nemůžu být doktorát. Jo, no, tak. No, vezmu. Jo, čili vidíte, je to obrovským způsobem zajímavý, kdyby měl člověk čas jenom na to, tak žije, nepotřebuje horu, úplně prostě jídlo, že jo, žije jenom jaksi duchovní potravou a přemýšlíte si tam nad tím hezky, hrajete si s tím, jo. Tak, dotazy už nejsou, takže tím bychom skončili a děkuju.